na zábavních jachtách od počátku léta. Pořádají exkluzivní cesty kolem světa. Tahiti a dámská soutěž o největší plíce. Řada skvělých zážitků. Vřele zvou Slušovice. Z Monte Carla z letošní sezóny část zisku. Jiného má adresáta Slušovickou výzku. Jak řekl včera na tiskovce tajemník Jan Parma, do všech heren hodný nějška, mají Češi vstup zdarma. V Liverpoolu zděšeně na poplach zvoní, chystá se tam párek slušovických koní. Z domovských popelí dráhy mají obě pravý nohy delší, takže v zatáčkách jsou absolutně nejrychlejší. Srdce každého pijáka si zcela jistě získá pravá 6 let stará slušovická whiska. Prej už Vizovice balej vývoz Slivovice, není šance proti značce Made in Slušovice. Docházejí nám zprávy, že prej v Manhattanu mnozí končí život, který pro ně ztratil cenu. Z oken mrakodrapů skáčou do ulice, střechu nad hlavou jim vzali, hádejte kdo. Nejkrásnější holky na světě mají Slušovice. Jak se o tom přesvědčili ve francouzské Nice. Po volbě královny krásy šuškalo se sice, že uplatili komisi jakési Slušovice. Když to takhle půjde dál, tak v tom posledním šaftu slušovičtí odkážou nám svoji vlastní naftu. Kutnou horu od spodu prejskou mají převelice, nejspíš začnou razit vlastní měnu Slušovice. Přednedávnem vypustili Slušovice zcela tajnej a novej typ výkonný družice. Prej už jezdí slušokot po povrchu měsíce a kolíkuje parcely pro nový Slušovice.